jdeme na to. Pojď, dělej, Mirjo, jdeme, jdeme. Odkryj zadeček, šup. Odkryj, mám co tady tu prdku. Můžeš. Hody, hody, doprovody. Dej nám vejce. Malovaný. Nahlas. Nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý. Slepička vám snese jiný. Ale pusu mamince. Je ten koledníček malej, tady je. No, tak mamka ti musí asi něco dát za to, ne? Ty jsi krásně vyšupal, aby tak nám neuschla mamka. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Pojď si pro to, šup. Co to je? Nevíš vůbec. Kedrovačko! Proč to je vhodný? No, to se dává. To asi musíš pak rozbalit, víš? Jdeme na ně zazvonit. Jsi připravený? Dej mi to, ukáž, já to vemu, tady to vemu. A ty musíš vyšupat, zvládneš to? Tak jo. A už to cvaklo. A jdeme na ně. A jdeme na ně. A jedem. Čus. Čau. Kdo to přišel? To se mi už nějak rozpadá, holka. Mně z toho všechno spadne. Jdeme na to, než mi to spadne. Pojď. Tak, a už je to tady. A barvičky jsou tady, to se nám bude líbit. A jdem. A hody, hody do provody. Dej nám vajíčka malovaný. Nedáš malovaný. Dejte aspoň líbí. Slepička vám snese jiný. No ty budeš plášit. Ty budeš krásná úplně. No. Tak, a teď tu? Nebudu mít tak jednoduchý. Pojď sem ty. Můžem? Tak jedem. Hody, hody do provody, dej nám vejce malovaný. Dáš nám malovaný, dej nám aspoň bílý, slepička ti snese jiný. A je to. Dostal. Jahanko, dej. Dostal koledu. Tak si ji vem. Johanka ti to podává, Miri. To pak sundáš. A řekni co? Co řekneš? Co jsi řekl? Děkuji. Děkuji, jo. Děkuji. Děkujeme, prcku. Jsme jít jako překvapení. Dále, jdeme. Připrav si boty. Máme klíče, vy. To stejně neslyšeli. Tak, a jdem. A jdem, jednu za druhou. Tak, co vidíš, to šlehej. Jedem, Miri, na co čekáš? Jedem spolu, 3, 4. Hody, hody do provody, dej nám vejce malovaný. Nedáš nám malovaný, dej nám aspoň bílý. Slepička ti snese jiný. A babičku taky. A to si můžeme bouchnout víc. Tak pojďme na ní. Všechny holky, že jo? Všechny holky. Jsi holka, jedem, to je ono, hody do provody, dej nám vajíčka malovaný, nedáš nám malovaný, dej nám aspoň bílý, slepička ti snese jiný. A já mám tohle matorku, nevadí. A už je to hotový. Tak si to vem a řekni děkuju. A tady ještě. Co, kámo, co to je? Zajíc na motorce, že jo? No teda. Bude pomazánka? Vy z toho. No jasně. Cvič. Tady máš. Pentličku, babi. Na tohle ti dlabu chci pentličku. Dej mi to, bude pomazánka. Děkuju. A ty to máš tam, ty koledníku jeden. Já chci pentličku. Lucí. Pentličku. Že, pojď si podřít pomlásku, babička ti dá pentličku, jo, taky, ať máš novou. Tam mu ustřihni tuhle, tu mu dej a zavaž mu ji tam hezky, jo? Tak pojď sem, Rusku. To by měla Luci.
To ty si máš držet pomlásku, ne? Když ti tam dávají pentličku. Je, ale my jsme vadí to, vidíš to. O nás bez nás. A ta dělal bez prdele fakt beránka. Doslova bez prdele. Šestkrát jsem vstávala z postele, místo abych odpočívala. Si dej sám. Nevím, kolik uznáš za vhodný. No. To nastavili ty ledy. No. Zdravíčko. Zdravíčko.